Aplikovaná behaviorální analýza, neboli ABA, je známá metoda při intervencích autismu. Nicméně čelí několika mýtům. Jeden z mýtů: ABA není vědecky prokázaná. Více než 550 studií potvrzuje její účinnost u autismu. Další z mýtů: ABA je nová. Existuje již od 50 let 20 století a získala na významu v 70 letech. Někteří si myslí, že všechny programy ABA jsou stejné. Ve skutečnosti je každý program přizpůsoben individuálním potřebám, okolnostem. ABA je pouze práce u stolu. Zahrnuje metody, jako je náhodné učení, které integruje učení do každodenního života. ABA je pouze pro děti s autismem. Je používána v různých oblastech, včetně organizačního managementu a environmentální adaptace. Tyto mýty často zastěňují skutečné přínosy ABA. Pochopení faktů může pomoci ocenit její význam. Někteří si myslí, že ABA vede k robotickému chování. Ve skutečnosti se snaží snížit rigiditu. Učí různé chování pro praktické využití v reálném životě. Každý může provádět ABA terapii. Potřebujeme kvalifikované specialisty. Ti absolvují rozsáhlé vzdělávání a praktickou zkušenost. Další mýtus je, že ABA vyžaduje 40 hodin týdně. Pravda je, že ABA je přizpůsobena individuálním potřebám. Není to přístup, jedna velikost pro všechny. ABA vytváří závislost na odměnách. Odstranění umělých posílení je naplánováno předem. Cílem behaviorálního tréninku je naučit dítě chovat se určitým způsobem v přirozených podmínkách bez dalších odměn. Přizpůsobivost ABA je klíčová. Vyvíjí se s novými výzkumy a technikami, aby zpeřenila různé potřeby. Její široké využití ukazuje její univerzálnost. Od autismu po organizační management, principy ABA jsou účinné. Tato přizpůsobivost činí ABA dynamickým, efektivním přístupem v mnoha oblastech.